Ahoj, pizza hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Worldbox God Simulator z naší speciální české edice z edice z České republiky. Po delší době opět díl, po delší, takové delší, no kratší covidové pauze hold, jsem to musel vyležet, vypotit, vykašlat, ale teď už snad dobrý, tak uvidíme, snad se to nevrátí. Ale jo, podíváme se, co tady vlastně máme. Nám se to pěkně zužuje, ten počet vesnic, osad, který nám zbyl tady v naší České republice. Největší osadou, já to zrychlím, abychom netrávili tady zbytečně. Dáme trojkovou rychlost. Chválně, co se stane, když to takhle zrychlíme. Urychlíme ten vývoj. Největším královstvím jsou Strakonice, tyjo. To opravdu, ale jsme válce vlastně z Litomyšlí, jo, jo, oni válčí tady, tady se pozor, tady se chystá k nějakým střetu. Uherské Hradiště jsou taky ve válce z Litomyšlí, jo, Litomyšle byla v kleštích vlastně, no to je, tak to nepřeju tomto městu a zdá se, že zůstala pouze jedna vesnice. Jak se to vlastně tady už dělá teďka? Takhle. Zůstala jedna vesnice, kterou tady mají na severu. Ano, my do budoucna, až to budeme takhle zase dělat, tak já asi pojmenuju i ty vesnice. Nevím teď, jestli... že oni pak vznikají různý další, tak otázka, jestli pojmenovala ty vesnice nebo království. Uvidíme, jak to vymyslíme. Každopádně Uherské Hradiště se rozšířilo a tak konkuruje, velmi, velmi zdatně konkuruje. Když tady přichází o spoustu lidí, tyjo, co se děje, jsou stále s Litomyšlí. Litomyšl se nevzdává a vyšla do protiútoku. Problém je, že oni mají podobné barvy, ale tady 1, 2, 3, 4 armády útočí na Litomyšl. Tak to je ofenzíva, teda je jedna armáda Litomyšle, tady hnedka už padli nějací vojáci. Kolik mají jednotek? Pouze 17 už. Tady obrovský roj vojáků, ty krásou, už to tady kosí, už to tady vraží. Klesají obyvatelé, klesá populace Litomyšle. A to zdá se, bude asi velmi rychlý konec. Strakonice jsou s někým ještě, nejsou s někým ve válce. Kde je ještě s někým ve válce? Kutná Hora, nic. Most s Hradcem Králové, Hradec Králové zde. Nebyl tady Liberec náhodou, nebo ten už, o ten jsme už přišli asi minule, i že? Kutná Hora má nejhorší pozici asi ze všech. Koukám, že Strakonice se nevzdává a chtějí opravdu dobít i tu poslední vesnici, aspoň aby měli něco. Tak tady vysílají jednu armádu, tady vysílají druhou armádu, ale nevím, jestli to bude stačit. Podíváme se na zobrazení vesnic. Tam by se mělo pak ukázat, zdali ta vesnice je obsazovaná už a zdá se, že zatím ne úplně. Litomyšl se ještě brání, odolává, ale je to už jenom otázka času, kdy se rozpadne a kdy znovu se asi zapojí do něčeho většího, jako je Uherské Hradiště. Ano, a Uherské Hradiště je největší. 2000 lidí, ty bláho. Ale tady pak nastává ten problém, že čím větší je ta říše, čím větší je to království, tak tím větší mají problémy udržet tu soudržnost a ono se to pak rozpadá, že jo. Kutná Hora, nejmenší, Hradec Králové, tady most. Kolik nám zbylo? 5 pouze už nám zbylo. Už pouze 5 království, 5 říší. Jakou mají tu soudržnost? No tohle, jako jestli se nerozpadne. Minus 8, tohle. Jak jsou na tom Strakonice? To je takový opak trošku. Oni sice tady mají tak nějaký minusy, ale minus 5 je trošku jiný než minus 80, že jo? Takže to je docela masakr. Koukám, že ta soudržnost tady je velmi nízká. Most je v pohodě, Hradec Králové taky má minus 14, ale Uherské Hradiště se rozpadne. To nedopadne dobře pro Uherské Hradiště. Nějaké další války tady v diplomacii. Akorát tohle, co tady se válčí, ale jinak zatím mír. Tak to je asi dobrá zpráva pro všechny tady přítomný. Bylo založeno nové království. A Strakonice se rozdělili. No počkejte, tak to musíme vyřešit, co tam teda bude. Namísto tady, co tam bude za město, který jsme třeba ještě neměli. V takovým pruhu tady. Jestliže tady někde máme Prahu a tady někde máme Plzeň, tak co by mohlo být tady někde Příbram, a to už jsme měli, ale že by Příbram získala jako nějakou že by získala jako nezávislost. Plzeň, já nevím, jestli tam dávat úplně přímo Plzeň. Tam dáme Plzeň, necháme tam Příbram, dáme tam Příbram zpátky. To bude takový asi lepší. A
Uvidíme, jestli se... On je vlastně původní Příbram, myslím, že? Takže původní území Příbramy, tak schválně, jestli se jim podaří získat opět nějakou větší říši, ale tady teda Uherský hradiště to má... To je... Kdo by to čekal? Od Uherského hradiště zabere v podstatě celou Moravu. Je vidět, že tady na Ostravsko se nikomu nechce. Ostravsko, Opavsko to jako... Okay, nové království. A už se to rozpadá, už se to rozpadá, už se nám to tady všechno rozpadá. Král z Hradce Králové je mrtev. Vzniklo nám nové zase království. Co to bude? Co to bude asi za království? To nebude... To je zase... Třebíčí hlava, to jsme měli, hlava to úplně není. To bude... Okay, tak dáme tady Brdo. Nebo Břeclav. Brno jsme měli. Dáme Břeclav. Břeclav jsme taky už asi měli, že jo. Už jsme měli tak nějak všechny ty větší města, jestli tady nechci začít dávat nějaký malý vesnice. Tohle by bylo jak velké meziříčí, ale to asi úplně ne. Hele, dáme z toho, dáme to zase jako na Třebíč. Tak dáme to zase jako Třebíčské království. A koukám, že vyhlásili nezávislost na Uherském hradišti. To není schopno udržet svoje vesnice. A i další, počkej, tady rozpadlo se víc. Ano, tady dvě Třebíč normálně vzal. Ale Uherský hradiště je hnedka ve válce s Břeclaví a snaží se to dobít zpátky, tady vysílají obrovskou armádu. Co oni mají za zbraně vůbec? Klacky, ok, dobrý, tak to je super armáda. Jak jsou na tom technologicky ty lidi? Nebo kulturně vlastně. To je tady seznam kultur 16, 19, 19, 20 level. 20 level je asi nejvyšší, tady nic vyššího kulturního rejí. Takže to bude zajímavý teďka sledovat, kdo bude kulturně nahoru. A Kutná Hora vyhlásila válku mostu. To si troufaj teda, to si fakt troufaj, ale jako ono na druhou stranu, co jim zbývá, jo? Oni jsou úplně chudáci zavřený mezi vším. Mají docela solidní armádu, mají větší armádu než Hradec Králové, který je jako téměř dvojnásobný. No větší, no, srovnatelnou. Ale rozhodně mají větší armádu než most. Než most, takže oni minimálně jednu vesnici si můžou vzít, jako. Minimálně jednu vesnici by si mohli vzít a tady dochází k prudkým bojům. Jak to vypadá tady Třebíč? Počkej, Strakonice taky válčí s mostem, takže most je na tom velmi špatně, protože most válčí se všema. Most válčí s celýma Čechama. Tedy Čechy jsou ve válce s mostem. Kolik je vůbec rok v našem světě? Rok 201, normálně jsme překročili 200. rok milník v našem světě, tak to bylo zajímavý. Ale teďka se rozpoutaly války všichni proti mostu. Tady se mísí normálně jedna, dva, tři armády, bitva tří armád. Tady procházejí jednotky všude. Strakoničtí vyslali pět armád. Kolik oni mají vojáků? 202 vojáků, kde to berou? Jesus. To padne most. Minimálně padne tahle vesnice. No padá, teda vypadá to ano a už je pod ní. Takže Strakonice se rozšiřujou. Most přišel o území. Kutná Hora to bohužel nevychytala, ona měla zálus na tu vesnici, samozřejmě to by jí velmi pomohlo se takhle rozšířit, ale nakonec nic. A Břeclav opět padla. Břeclav byla dobita Uherským hradištěm. Uherské hradiště opět zpátky si bere svoje území na jihu. A uvidíme, jestli se podaří i Třebíč získat zpátky do své správy. Zatím teda nic tomu nenaznačuje, protože spolu neválčí, ale naopak vyhlásili válku Strakonicím. Se Strakonicími měli válku snad i Hradec Králové, ale tady byl mír uzavřel. Most uzavřel mír s Hradcem Králové. Most stále ale válčí se Strakonicemi a most je bez vojáků. Most je bez armády, most jenom čeká na to, až padne a bude obsazen. A to vypadá, že bude velmi brzo, protože je raz, dva, tři, čtyři, pět armád strakonických, jedna armáda hradecká, která teda už se stahuje. A tady ještě jako nějaká mostecká, zbytek mostecký armády, nějaký jeden voják tam je. Ale to král zabit. Takže tady Kutná Hora vysílá ještě svoji družinu, docela velkou, početnou. Co oni mají za jednotky vůbec? Oni mají, wow! Měděný bitevní meč spravedlnosti, legendární zbraň, poškození plus 9, rychlost útoku plus 42, silný útok plus 20%, tak to je masakr teda.
To jako sice malý království, ale mají mocný legendární zbraně, to se jim musí nechat. Strakonice už přes 2100, to je náš rekord. Koukněte, kolik těch vesnic mají. Kolik mají vesnic? 3, 7 vesnic? To nemůžou udržet, jako 3 jsou dobrý, ale tady ty 3 jsou jako nic moc. Teda tahle, hlavně ta Pitugo, která je ta Pitugo? Pitugo, můžu se to nějak dostat tady, tohle z toho, tahle vesnice, no tady ne. Tady. Tahle ta vesnice nevypadá, že by byla nějak spokojená, ale možná to je tím, protože se tam nachází 2 armády z Uherského hradiště a třetí tam začne asi brzo taky proudit. Takže se zdá být, že spolu válčí, nebo spíše, nezdá se, ale válčí spolu. Samozřejmě Strakonice válčí, otázka je spíš s kým neválčí. Válčí s Postem, Uherským hradištěm a Třebíčí. Takže s celou Moravou, Strakonice ve válce s celou Moravou v podstatě. A se zbytkem tady mostu problém je, že veškerý armády nebo většina armád je v mostu, který tam jsou jako zbytečný, protože tam není co dobývat už. A pouze jedna armáda míří tady na obranu proti 3 útočným armádám Uherského hradiště a proti 1 třebíčský, to jsou spojenecký moravský armády. Morava vyslala 5 moravských armád, tu je 5 moravských armád zaútočilo na strakonické území a snaží se ho dobít. A Strakonice vyslali pouze 1 armádu, která je, mám takový pocit, už poražena a stahuje se zpátky. Takže Strakonice tady vraždí krále nové z mostu. Jakmile je jmenován nový král, tak ho hnedka popraví. Nevím, co to má za význam. Každopádně díky tomu, co tady předvádí Strakonice teďka, tak ztratili 1 vesnici, ztratili území, který získává Uherské hradiště. Tak nějak obklíčilo Třebíč. A to samozřejmě do budoucna bude znamenat, že jim Třebíč, nebo respektive Uherské hradiště Třebíči vyhlásí válku a určitě pohltí. Ale v současnosti válčí Uherské hradiště i s Kutnou horou. Kutná hora je válce tak nějak taky se všema, s Hradcem Králové z Třebíčí. A to není dobrý pro tenhle malý stát. I když oni měli docela dost vojáků a o většinu z nich už přišli, pouze 20 zbylo. Hradec Králové 85 vojáků, 225 vojáků má Uherské hradiště proti Strakonicím 198. To jsou vyrovnaný počty, který když se střetnou, tak to bude velký masakr. Ale to by prvé teda museli Strakonice přesunout své armády. Most už uzavřeli mír? Ne, s kým uzavřeli? S Kutnou horou uzavřeli mír, ok? Protože Kutná hora má svých problémů teďka dost s Hradcem Králové a Střebíčí, takže musí se věnovat tady svý severovýchodní, no a teď vlastně už i jižní hranici. Nebo prostě ne s Uherským hradištěm, Střebíčí, takže severovýchodní a jihovýchodní hranici, i když tady se dotýká jenom opravdu zlehka. A Strakonice by teda jako upřímně co nejdřív měli uzavřít mír s Mostem, protože ta válka je absolutně zbytečná. Tady kumulují armády a přišli vlastně o další vesnici. O další vesnici přišli, koukám. O jižní Čechy, tady část, přišli. Takže jo, Strakonice přišla taky o už 60 vojáků za poslední chvilku. Naopak Uherské hradiště získalo 20 vojáků. Morava dobývá Čechy a jde na to z jižních Čech. Jižními Čechy prochází a mají tady 1, 2, 3, 4, 5 armád. 6 armád. 6 velkých armád. Tady koukejte, jak se to kumuluje, jak se to hemží jako mravenci. To jsou všechno vojáci. Strakonice raději uzavřeli mír s Uherským hradištěm. Uznali porážku. Nechali si vzít 2 vesnice, aniž by proti tomu nějak zasáhli, bojovali. Radši tady furt jako něco dělají s Mostem a Střebíčí. A to jako pro Strakonice nebyl zrovna výhoda tohle. To nějak jako úplně nevyhráli. Tady je teďka problém pro Uherský hradiště, že získalo spoustu nových území, ale ty území jsou relativně daleko. To je tahle vesnice Pitugo a Tio, to jsou ty 2 nový dobitý vesnice. Tady má sice oddanost plus 1, ale minus 52 v Tiodu. To se brzo určitě... A přesně jak jsem prorokoval, tak se i z toho Uherské hradiště někdy teďka vyhlásilo válku Třebíči. Pobylo krále třebíčské. Pobylo šlechtu třebíčskou. A obsazuje obě vesnice zároveň. Obě vesnice jsou obsazeny. Bum,
Boom. A království Třebíčské je zničeno, poraženo a Uherské Hradiště se stává zatím největší říší, která kdy existovala v téhle hře, v tomhle světě. 2900, za chvilku překonají 3000 obyvatel určitě. To už je v podstatě dvojnásobek, co mají Strakonice. Jsou s někým ještě ve válce? S nikým. Opět jsme se zredukovali pouze na 5 království, z čehož 2 jsou opravdu taky jako prťavoučký. Takže uvidíme, jak tohle se vyvrbí. Most stále ve válce se Strakonicemi. Strakonice, já nevím, co tam dělají, nejsou schopní to dobít. Prostě Vuchon se brání. Vuchon, už tam něco bylo? Nebylo. Vuchon se brání, ou! Počkej, to je, co je tohle? Co je tohle, To je nové! Řekněme, že Břeclav vyhlásila třetí nezávislost. Třetí nezávislost Břeclavy. Byla vyhlášena. Tady vznikly tak blbě ty vesnice, že tohle by mohlo být i Brno teoreticky, no. Ale dáme to jako Břeclav. Třetí nezávislost vyhlášena. A hned jsou ve válce s Uherským Hradištěm. To samozřejmě nebyla nějak jako chtěná nezávislost. To rozhodně si Uherský Hradiště jako nepřeje, aby se tady někdo odděloval. A hned jim asi ukážou, co si o tom myslej, protože teď už zabili nějakých 10-20 lidí během chvilky. Takže uvidíme, jak dlouho tahle břeclavská nezávislost vydrží tentokrát. Příliš dlouho to nevydrželo minule a obávám se, že ani teďka to nebude mít dlouhého trvání. Kutná Hora ve válce s Hradcem Králové, Hradec Králové s Kutnou Horou, s Mostem, Mosty ve válce stále tak nějak se všema, nebo spíš s Hradcem Králové, s Strakonicema. Strakonice pouze s Mostem asi, že ano, a vojsko doplňují 191, vrací se na svou úroveň předtím, než přišli o ty dvě vesnice a oni mají možnost mít až 571 vojáků. Uherské Hradiště může mít až 780 vojáků, ale dostali se na limit svých vesnic, mají 7 vesnic z 5 možných, které můžou mít, což je, že v podstatě král, on má nějakou blbou asi administrativu evidentně a nedokáže spravovat tolik vesnic naraz, proto tahle šílená oddanost. To se musí zákonitě brzy rozpadnout. Minimálně 1-2, ano, už to tady probíhá. Olomouc řekla, máme dost této zprávy Uherského Hradiště a vyhlašujeme nezávislost. A vyhlásila, bere si zpět své území, ale opět jsou hned ve válce. Uherský Hradiště se svou armádou 141 mužů a žen proti 62, Břeclav dva vojáky v Břeclavi. Ty dva vojáci to asi nespasí, ale tady bude docházet postupně k dalším povstáním, jako Uherské Hradiště se rozpadne a na menší celky. A pozor! Strakonice neudržely tady Prahu. Strakonice neudržely Prahu a co uděláme z tohohle? Cheb nebo Karlovy Vary? Děláme z toho Cheb. A neudrželi ani Cheb. Takže to se nám to tady pěkně rozpadá teda zpátky. Už jsem myslel, že se nám to tak nějak zužuje, ten počet národů, počet říší. Už jsme byli na 5, už jsem viděl, že budeme na 4 za chvilku. Ne, ono se to rozpadá, ono to zase vzniká všechno a postupně taky zaniká. Uvidíme, zatím nejsoudržnější zásoby ti Hradec Králové, když minus 45 to není nic, o co je třeba stát. Tyhle ty nový menší územní celky jsou relativně zajímavý pro Uherské Hradiště dobývá zpátky Brno, nebo Břeclav teda, nakonec. Tak, Břeclav je zpátky spojena, autonomie nevydržela příliš dlouho. Kolik máme, co byl mír vyhlášen? Kutná Hora s Hradcem Králové, ano, to byla dlouhá válka, která trvala mnoho let, ale nepřinesla žádné výsledky, v podstatě to byla taková zmražená až studená válka, kdy se nic nedělo. Rok 248, ty dám naposledy od posledního
momentu, kdy jsme kontrolovali rok, tak uplynulo 47 let. Tak nastalo mnoho změn, vzniklo a zaniklo mnoho království. A Olomouc zatím zdá se drží. Pro Olomouc je teďka jiná jako šance, že se jim podaří ubránit, dohodnou mír a zůstanou tak, jak jsou. A pokusí se nějak... přežít. A lid v Tiod z království Uherského Hradiště se zbouřilo, udělal si své vlastní království a na to jsme čekali samozřejmě. To bylo dlouho očekávané a české Budějovice vyhlašují nezávislost a jednak na Uherském Hradišti, ale i teda vlastně na Strakonicích, kterým připadly předtím. A tohle se bude pokračovat dál, tenhle trend asi. Čekám schválně, která vesnice má nejmenší oddanost teďka aktuálně. Epirsk a Pitugo, což jsou ty, Pitugo je to nově dobytá vesnice, to je tady, a Epirsk je tohle, to je bývalý, co to je, Telč nebo něco takového. Takže jedna z těchto vesnic určitě brzo taky vyhlásí nezávislost. A Hradec Králové dobil most, no nekecejte. Most byl poražen, přišli jsme o most. Most byl dobyt konečně, Strakonice vyhlásilo válku Hradci Králové. Strakonice jsou naštvaný, protože ty tam válčili snad přes 30-40 let, nebo jak dlouho s mostem a nebyli schopní to dobít. Nakonec to obléhali hlavní město mostu a nebyli schopni to dobít, tak jsou teďka naštvaný na Hradec, kterým se to podařilo, na Hradečáky a vyhlásili jim automaticky válku. A koukám, že Strakonice vyhlásili válku i Kutné Hoře. Prostě Strakonice chtějí vidět svět v plamenech a jdou za každou cenu teďka do války s každým. Jak jsou na tom? 138 vojáků. Hradec má 120, to je docela vyrovnaný. A Kutná Hora 61. To nevím, jako jestli se jim to podaří. Tak, co tady? Uherské Hradiště. České Budějovice a Olomouc ve válce. 186 vojáků. Uherský Hradiště, kdyby chtělo, tak může zaútočit na kohokoliv a asi není problém. Tu Olomouc tu by mohli dobyt. V Praze je nový král Heny. Cheb tady zatím v tom cípu se snaží jako nějak asi nikomu nevadit a nevzrušovat nikoho. Vypadá to, že se mu to daří, protože není s nikým ve válce. To vyhlášení nezávislosti bylo mírové. Jo, tady obrovská invaze strakonických na hradecké území. A třeba se jim teďka konečně podaří dobít ten most bývalej, protože tahle armáda, co tady mají za vojáky, ty bláho? Ostrá měděná sekera, vzácná zbraň. Předmět byl vytvořen uhas království Strakonice před 21 lety. Mají sekery normálně, strakoničtí, co je tohle? Nestvůrný meč, legendární zbraň. Wow, rychlost teda -2, ale přidává zdraví. Přidává poškození 14, 30 k útoku rychlosti a 5% silný útok. Je to tohle krvavé, kdo to je tohle? Bronzové boty, bronzová zbroj, stříbrná zbroj, bronzové boty, krvelačný pomalý, ale je to králokat, zabil krále. No zase na druhou stranu, kdo nezabil krále při obléhání mostu, že? Tam zabil každý druhý strakoníčák, zabil nějakého mosteckého krále, takže to byl takový sport tehdy v těch letech. Já se furt teda upřímně divím, že nikdo nezabírá tohle. Tady jako, že se sem nikdo nerozšiřuje. To se fakt divím. Nevím, možná to území je takový divný, a přitom je tady docela jako místo. Tady chápu, tady jsou hory samý, to tady vygenerovalo, ta mapa se tady tak vygenerovala, divně tady se taky nikomu moc nechce. Hele, Olomouci si to podařilo. Vyhlásili mír s Uherským Hradištěm a tak teď mají pár let asi v klidu. Můžou vybudovat armádu trochu. A Uherský Hradiště určitě přijde ještě o jednu tu vesnici, protože tohle to je šilný. Pitugo -98, Epirsk, koukám, to už kleslo, takže tam to není tak hrozný. Dafobe, tam se to zase zhoršuje naopak, ale Pitugo rozhodně to padne asi brzo. To se zbouří a vyhlásí nezávislost. No, ale to si asi na to počkáme do dalšího dílu, protože dneska to bude všechno z této epizody. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry. Oh, pozor, mosty zpátky. Most řekl ne, Uherský Hradiště neberem, Strakonicím se to taky nějak nepodařilo, a most vyhlásil opět z Mostecké království.
ty se nechtějí nechat zabít. Ty se nechtějí nechat zabít a vyřadit. Tak uvidíme, jak se jim to bude, jak se jim bude dařit dál, jestli navážou na své úspěchy, kdy vlastili čtvrtku tady území. Ale z dnešní epizody je skutečně všechno, vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.